Aj zás by u nového videa A musím říct, že kafe vždycky je to skvělý. Jsou možnosti, taky stíny a dám si tohle. Ten ultra. A toho, zdroj. Vlastně se můžu si i zahrát, že chci na ano, ten na kano. Tak budu potovat. A je tak stále se ano, to je ta mají, máme hotovo, zpět. Páda. A wait. Zvá wait a doufám, že na tom videu to nebude až taková chyba. Buď ticho ty, dětku. Budu. Ach jo, ten technik chvalí. Takže. Buď ticho. Takže jsme babkově a tady máme dům a jaký to, tak se to ani se kápu, že žiju taky, tak je to to má dělat. O, já jsem se počal ještě. No. Okay, to tady pojítne. Jsme tady, prostě je. Ještě tady mám štít jedny a to je... Kde to je? Co mě musí být? A, třema, D4. A musím, že tady ta funguje líp. Uši, až moc už. Nic. Jo, hezké to. Vidíte, tak to hezké, to je. Není, jo? Až takové. To je takové to. To se ještě, že to bylo od jednoho toho. Toho, to je další vlastně. A taky jo. A to bylo už jasné. Když mi tak čo zmizne. No, a to je gitar pitka. Ta voda je jako půvená. Ne, to je taky knížu. Musím tak vědět, že jsem navíc tu kajetu. Kajetu stínu a kajetu. A, tak on co se ona vychází. Jak to bude na vychází. Jo, na vychází to je pěst strašný. To nebo to, ale to budu tady. Hej, já to na obě, já to ještě víc, aby to bylo. Když najde jít, tak je to co? Nechyš. Když to je na obou.
Já se jejcem, a ok, tak jako mi, ne? Na pět. O, jedna. Kdyby se ještě na jedničce, ne? Nic by se neměnilo. Ne, bude to špatný. Bude to špatný, že na to se stane dvojku. Co teď? To baby. Sakra. Ale dřív to je úplně, když se natáče, že hej, si to nastaví. Dřív tam bylo. Jo, to bylo zopmené, že já tam nejdu. Bude to spavání, jo. Tohle jsou dvojky. Ty jsou pětky, jo. Pětka tady dvojky, jo. No. No. Nej, tady jsem se zase vypřil si pál. Můžete počívat? Vždyť to bude ty pohledná. Je to pohledný 9 až no. Je to to. Kdo je to pohledný? O, je to. Ani by nehoří, že je dobrý, budem pan zrátce. Jo, ale písně já jsem trochu to rozpěl, že takže tak no, shader, a mrky jsou vypnutý, nebo nejsou, tam nejsou taky mrky. Kde si už i zadržet, já jsem zase nový plochy. Já budu fuk psok srdce. Že jen z u... Že já zatím... Čus. Tomorrow is...